Čtení z druhé knihy Mojžíšovi. Bůh vyhlásil všechna tato přikázání. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh. Já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Nebudeš mít jiné bohy mimo mě. Neuděláš si modlu, totiž žádnou podobu toho, co je nahoře na nebi, dole na zemi nebo ve vodách pod zemí. Nebudeš se ničemu takovému klanět ani tomu sloužit. Já, Hospodin, tvůj Bůh, jsem Bůh žárlivý. Stíhám vinu otců na synech do třetího i čtvrtého pokolení těch, kdo mě nenávidí, ale prokazuji milosrdenství tisícům pokolení těch, kdo mě milují a zachovávají mé příkazy. Nezneužiješ jména Hospodina, svého Boha. Hospodin nenechá bez trestu toho, kdo by jeho jméno zneužíval. Pamatuj na den sobotní, že ti má být svatý. 6 dní budeš pracovat a dělat všechnu svou práci. Ale 7. den je den odpočinutí Hospodina, tvého Boha. Nebudeš dělat žádnou práci, ani ty, ani tvůj syn a tvá dcera, ani tvůj otrok a tvá otrokyně, ani tvůj dobytek, ani přistěhovalec, kterého jsi pozval k sobě. V 6 dnech totiž učinil Hospodin nebe i zemi, moře a všechno, co je v nich, a 7. dne odpočinul. Proto Hospodin dni sobotnímu požehnal a oddělil ho jako svatý. Cti svého otce i svou matku, abys dlouho žil na zemi, kterou ti dává Hospodin, tvůj Bůh. Nezabiješ, nescizoložíš, nepokradeš. Nevydáš křivé svědectví proti svému bližnímu. Nebudeš dychtit po domu svého bližního. Nebudeš dychtit po ženě svého bližního, ani po jeho otroku, ani po jeho otrokyni, ani po jeho bíku, ani po jeho oslu, vůbec po ničem, co patří tvému bližnímu. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanů. Sestry a bratři, Židé si přejí zázraky, Řekové zase hledají moudrost, ale my kážeme Krista ukřižovaného. Židy to uráží a pohané to pokládají za hloupost, ale pro ty, kdo jsou povoláni, ať jsou to Židé nebo pohané, je Kristus Boží moc a Boží moudrost. Neboť pošetilá Boží věc je moudřejší než lidé a slabá Boží věc je silnější než lidé. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Byly blízko židovské Velikonoce a Ježíš se odebral vzhůru do Jeruzaléma. V chrámě zastihl prodavače bíčků, ovcí a holubů i směnárníky, jak tam sedí. Tu si udělal z provazu důtky a vyhnal všechny z chrámu i s ovcemi a bíčky. Směnárníkům rozházel peníze a stoly jim zpřevracel. A prodavačům holubů řekl, jděte s tím odtud, nedělejte z domu mého otce tržnici. Jeho učedníci si vzpomněli, že je psáno, horlivost pro tvůj dům mě stravuje. Židé mu však namítli, jakým znamením nám dokážeš, že tohle smíš dělat?
Ježíš jim odpověděl: zbořte tento chrám a ve třech dnech jej zase postavím. Tu Židé řekli: tento chrám se stavil 640 let a ty, že bys ho zase postavil ve třech dnech? On však to řekl o chrámu svého těla. Teprve až byl vzkříšen z mrtvých, uvědomili si jeho učedníci, co tím chtěl říci, a uvěřili písmu i slovu, které Ježíš řekl. Když byl v Jeruzalémě o velikonočních svátcích, mnoho jich uvěřilo v jeho jméno, když viděli znamení, která konal. Ježíš se jim však sám nesvěřoval, protože znal všechny a nepotřeboval, aby mu někdo něco o lidech vykládal. Sám totiž dobře věděl, co je v člověku. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Takže evangelium o Ježíši, který vyhání penězoměnce z chrámu a který vyhání prodavače ovcí a holubů z chrámu. O Ježíši, který je až zvláštně rozlícen, a o Ježíši, který prapodivně má v rukou dutky, aby vyhnal z chrámu to, co do něj nepatří. Máme před námi ty ikony, které vznikly na tom kurzu, a jedna z těch ikon je ikona Ježíšovy tváře. A když se na ně podíváte, zvláště na tu s tou Ježíšovou tváří, tak zjistíte, či zjistíme, že na těch ikonách je Ježíš vyobrazen ještě nějak trošku jinak, než třeba na svatých obrázcích, které si lze koupit na Svaté hoře. Je to Ježíš, který rozhodně nemá růžové tvářičky a modré oči obrácené v sloup. Je to Ježíš, který se neusmívá, který je kupodivu docela zamračený. A je to tvář, která je drsná a pevná, ale přitom velmi krásná. No a to dnešní evangelium s tím Ježíšem vyhánějícím penězoměnce z chrámu, tak jako kdyby to byl Ježíš spíš z té ikony, než Ježíš z těch svatých obrázků ze Svaté hory. Je to Ježíš, který jde napříč našim představám o tom hodném Ježíškovi. Ježíš nejenom jako ten, který dovede těšit a uzdravovat, ale i jako ten, který si dokáže vzít důtky a vypráskat někoho od někud. A konec konců to není jenom tady v tom Janově evangeliu, nebo není to jenom v té scéně vyhnání penězoměnců z chrámu, ale kdybychom se opravdu snažili, tak najdeme výroky, které evangelium připisuje také našemu dobrému a milosrdnému pánu napříč evangelii. Třeba u Matouše: pokolení nevěřící a zvrácené, jak dlouho ještě budu s vámi? Jak dlouho vás mám ještě snášet? Nebo Ježíš říká v Markově evangeliu mnohokrát: běda vám, zákonníci a farizeové pokrytci. Nebo Petrovi říká, to jsme slyšeli nedávno: jdi mi z cesty, satane, tvé smýšlení není z Boha, ale z člověka. Nebo Markovo evangelium píše o Ježíši: tu se po nich rozhlédl s hněvem, zarmoucen tvrdostí jejich srdce. Ježíš, který se zkrátka a dobře dokáže také hněvat a dokáže také rozčílit. Profesor Ctirad Václav Pospíšil, který nám přednášel teologii na fakultě a jeden z našich významných teologů, tak ten měl dokonce takovou teorii, že Ježíš svou povahou byl zvládnutý cholerik. Byť je otázka, jestli pan profesor to spíš do Ježíše, do postavy pána Ježíše nepromítal sebe sama, protože on je nezvládnutý cholerik, nicméně říkal to. No a každopádně v tom dnešním evangeliu Ježíš vystupuje ještě nějak trošku jinak, než jak by to odpovídalo naším někdy představám o tom milém a hodném Ježíškovi. V dnešním evangeliu prostě není milý a hodný Ježíšek. My někdy máme problém
vůbec s biblickými úryvky, kde se mluví o Božím hněvu. A radši je moc necitujeme, a radši je moc nečteme, a když náhodou na ně narazíme, tak to sfoukneme tím, že je to ten starý zákon, nebo tak. A bojíme se, aby v nás nevyrobili nějakou představu o krutém Bohu, jehož jedinou radostí je trestat hříšníky. Ale na druhou stranu, jestliže je evangelium radostnou zprávou, euangelion, radostná zpráva, no tak i ten dnešní Ježíš, který tam má ty důtky a vyhání penězoměnce z chrámu, tak by měl být pro nás radostným zvěstováním tohoto rozněvaného Ježíše. A měli bychom se pokusit to interpretovat jako tu radostnou zprávu od nás. Pokud hněvající se otec není nějaký šílenec, který má zálibu v tom, aby se hněval a třískal svoje děti, tak hněvající se otec nemusí být jenom ten, kdo chce dítěti ublížit. Může být právě třeba rozlícený na toho, kdo chce jeho dítěti ublížit. Nebo může být rozlícený na to, co by jeho dítěti mohlo ublížit, pokud by se to tomu dítěti třeba neodňalo. Moje vzpomínka zasutá na tátu, který, když nějaký 20letý mladík mě co by 10letého schodil z kola, protože jsem měl na něj drzé řeči, tak táta se tehdy rozlítil a plný hněvu si to s ním šel vyřídit. Čili rozhněvaný otec může být také ten, který ochraňuje svoje dítě. Otec, který se bude jenom flegmaticky usmívat a nikdy nezasáhne, přestože dítěti hrozí nějaké nebezpečí, tak rozhodně není tou vzorovou představou dobrého táty. No a stejně tak je to i u nás. Ne, tak mnohdy se zpovídáme ve svátosti smíření z toho, že jsme se hněvali. Tak samozřejmě, že hněv někdy může být hříchem, například tehdy, když zjistíte, že manželka připálila cibuli a vy kvůli tomu roztřískáte servis po babičce. Tak pak se z toho zpovídejte. Jenomže někdy hříchem může být i absence hněvu. Hříchem někdy může být i náš stoický klid, apatičnost, to, že člověka nerozechvěje to, že se setká s nějakým utrpením nebo s nějakou nespravedlností ve světě nebo s nějakým zlem a že člověk to uvidí a setká se s tím a zůstane ledově chladný. Nepřítomnost hněvu může být hříchem. Někdy říkáme, že se chodíme do kostela sklidnit, utišit, že modlitba nám slouží k tomu, abychom se sklidnili od všech té vřavy tohoto světa. Ale kéž by to bylo tak, že někdy také od modlitby a třeba z kostela odcházíme z neklidnění a rozčílení. Nikoli v sklidnění. Kéž by nás modlitba udělala citlivějšími na zlo kolem nás. Kéž by nás setkání s Bohem rozcitlivělo proto, abychom se dokázali rozrušit vždycky, když uvidíme něco, co je prostě nespravedlivé. Ideálem křesťana není apatický stoik, který poodstoupil od tohoto světa a kterého se nic nedotkne a nic ho nerozčílí, protože my jsme uprostřed tohoto světa a tento svět máme přetvářet Boží království a tedy i zlo a nespravedlnost tohoto světa nás má rozčílit. A člověk by řekl, že to potřebujeme jako sůl, a že někdy naše kultura je taková, že nás uzavírá do sebe sama a vede nás k tomu, abychom si hleděli jenom svého a nepohlíželi už přes plot, protože to se nás přece netýká. A tak říkáme, nebo říká se ve společnosti, a člověk to občas slyší, proč bychom se měli starat o nějakou válku na Ukrajině, když nás to stojí peníze, které my sami potřebujeme, nebo proč by v naší ulici měl být domov pro bezdomovce, nebo když se tenkrát stavěl hospic svatého Lazara v Plzni, tak prý sousedé, kteří tam bydleli okolo, podepisovali petice, že tam žádný hospic nechtějí, protože přece jejich děti se nebudou dívat na ty pohřební vozy, které tam jezdí.
Proč by to mělo být zrovna u nás? No tak třeba proto, že utrpení druhého by nás mělo rozechvívat. Že utrpení druhého je něco, co je naší věcí, nikoliv jenom věcí těch druhých. Ježíš z dnešního evangelia, který umí zrudnout a vzít do rukou dudky a vypráskat to, co do chrámu nepatří. A kéž by to byla radostná zvěst o Ježíši, který takovýhle je, kterého stravuje horlivost pro jeho chrám, a my dobře víme, že v Písmu svatém je napsáno, že my jsme chrámem Ducha svatého, že naše srdce je chrámem Ducha svatého. A kéž by tedy Pán Ježíš uměl to, co udělal v jeruzalémském chrámě, udělat i v mém srdci. A to je radostná zvěst, protože kolikrát je to tak, že my sami s tím nic nesvedeme. Kolikrát nás štve to, že se zpovídáme stále ze stejné věci a neumíme s tím nic dělat. Nebo že si v srdci neseme nějaké zranění, které tak ovlivňuje naše vztahy a tak je boří a poskvrňuje a my s tím neumíme nic dělat. A kolikrát je to tak, že člověk by s něčím chtěl pohnout, ale nemůže, někam se posunout, ale nemůže. Pane Ježíši, kéž by ses projevil tak, jako v tom dnešním evangeliu, kéž by tě strávila horlivost pro chrám našeho srdce a kéž bys i tady uměl vzít do rukou dudky a vypráskat i z chrámu našeho srdce to, co do něj nepatří. To by přece byla úžasná, radostná zvěst, kdyby se Ježíš jako ten rozčílený a hněvající projevil i v mém případě a se stejnou razancí, s jakou vyhnal z chrámu penězoměnce a prodavače bíčků a holubů, vyhnal i penězoměnce a prodavače bíčků a holubů z mého srdce. Protože ho stráví horlivost pro chrám mého srdce a protože nesnese, aby v něm bylo to, co do něj nepatří. Modleme se. Pane náš Bože, tvůj syn, náš Pán Ježíš Kristus, řekl, kdo vidí mne, vidí Otce. Ty jsi Bůh neviditelný a žádný obraz nemůže vystihnout tvou krásu. Prosíme tě, požehnej tyto ikony. A žehnej všem, kdo je budou mít před očima a kdo se před nimi budou modlit. Aby si vždycky uvědomovali, že mají žít jako tví synové a tvé dcery, které si stvořil ke svému obrazu. A ať tvůj obraz ve tvém srdci uchovají. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. A teď podle starobylého zvyku ikony pomažeme křižmem a okouříme kadidlem.
Přijměte požehnání, přeju vám požehnaný týden. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Skloň se, Bože, ve svém milosrdenství ke svým věřícím. Veď jejich srdce, uděl jim svou milost, aby v trvalé lásce k tobě i k bližním plnili všechna tvá přikázání. Skrze Krista našeho Pána. Požehnej vás na přímluvu Panny Marie a vašich křestních patronů. Všemohoucí a milosrdný Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.